koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý hlavní doskyk dnešního programu, sedmý ročník pražského zimního favorita PP Asset Management. Cena druhé kategorie na 1800 metrů odstartován. Po startu žokej Jiří Chaloupka s Maximilianem zůstává vzadu za ostatními čtyřmi soupeři. V poctivém tempu jdou do čela Dancing Light Ale Latifa, za nimi třetí Rabbit Idaho, čtvrtý Zabiják a pátý už se rozbíhá, blíží se k ostatním soupeřům Maximilian. Aktéři v polovině protilehlé roviny 1400 metrů do cíle a tempa rozstihu se chopil žokej Petr Forec ze sedla Dancing Lighta. Za ním na druhé pozici klisna Le Latifa s Tomášem Romanem. Třetí je potom favorizovaný Zabiják s Davidem Liškou. Čtvrtý následuje 1200 metrů před cílem Rabbit Idaho pod Michalem Demem. A pětici už v kontaktu uzavírá Maximilian s Jiřím Chaloupkou. Aktéři jsou kilometr před cílem a budou nabíhat do lahovického oblouku, stále zavedení Dancing Lighta. Na druhé pozici teď opticky vnějškem, tedy druhou stopou Zabiják s Davidem Liškou, třetí na bariéře Le Latifa s Tomášem Romanem, čtvrtý pak následuje Rabbit Idaho pod Michalem Demem a pětici uzavírá Maximilian s Jiřím Chaloupkou. Osmistovka do cíle, to znamená, že koně už jsou ve druhé polovině dostihu, ve vedení v poměrně kompaktním poli stále Dancing Light ze stáje doktorky Evině Slaníkové. Na druhou pozici už se vnějškem posouvá Zabiják. Teď se tam musel vypořádat s nedostatkem prostoru, naopak středem dráhy proklouzl dopředu Maximilian, vnitřní stopu tam má a volnou cestu také Le Latifa. U vnější bariéry bojují Dancing Light, Zabiják a vzadu Rabbit Idaho, ale Maximilian je to středem dráhy, který má náskok na favorita do stihu a zdá se, že ho stále ještě zvyšuje. Posledních 200 metrů do cíle Maximilian s Jiřím Chaloupkou, reprezentant Rabbitu Trhový Štěpánov, vyhraje i svůj druhý start. Maximilian je vítězem! Maximilian první, Zabiják druhý. Třetí v cíli Rabbit Idaho. Čtvrtý Dancing Light a na pátém místě Le Latifa. Viděli jsme tady možná očekávané lehké vítězství, ale určitě ne v podání toho, kdo jej předvedl. Top favorit do stihu Zabiják skončil na druhé příčce a snadným vítězem dnešního vrcholu sedmého pražského zimního favorita PP Asset Management se zatím neoficiálně stal kůň číslo 1 Maximilian ze stáje Rabbit Trhový Štěpánov s jockeyem Jiřím Chaloupkou v sedle.